Já už pomalu nevím.
Se vůbec nedívá, jde jenom na balíček. Paličku, tady je ručičku. Ivetka, je tady nějaká Ivetka, asi tady jde. Já jsem velkou radou, že jsi zpívala na básničku. Budeš nebo to, že jsi tyčko tyčí, dáme balíček, ano. Renatka Koukolová. Viděl jsem, že jsi při pobožnosti běhal. Myslíš si, že si zasloužíš balíček? Polepšíš se, víš? To máš mě slyšet? Tak ty třeba mnoho bože pojď. Monička. Za to, že jsi nám zahrála, bys měla dostat trošku větší balíček, ale jsme to tak nevěděli, děkujeme ti, Pane, tě požehnávej. A to, co tady slyšíš, i to, co ti říká rodiče, vždycky o tom přemýšlej. Ano? Dědeček,
co bys chtěl? No bože, bože, na Hnedečku, chodíš do školy, chodíš do školy, poslouchej tak tě maminku. Prosím. Jedmička. Jedmička ta oživuje takové vody, stojaté. Alenka. Míša Koukolu. Marketka. Pěkně si zpívala, budeš pořád zpívat? Budeš si bude zpívat? Aha, aha, budeš zpívat. Tak je máš maliček. Děkuji. Tak, dobře. Liduška. Netko, já si nezasloužíš moc, hodně kože ne. Tady si to nezasloužíš, tak ne. Netko, Netko, budeš poslouchat. No, no. Eliška. Thank you.